malinko jiné, než bylo minule. Nebudeme používat kotlový grill, nebudeme nikde topit, budeme používat kontaktní grill a uděláme si tortily. Tortily budu dělat celkem dvě, budu dělat pro sebe s masem a pak budu dělat malinko zdravější variantu, hodně se zeleninou pro manželku. Takže pojďme do toho. Na tortily budeme potřebovat tortilu, mám tu celozrnou, pikantní sírovou pomazánku s česnekem, můžete použít jakoukoliv jinou, máte rádi, zeleninovou, rostlinou, je to jedno, papriku, salát, mozzarellu a šunku. Toto bude tvořit základ obou dvou tortil. Pro tu dámskou navíc ještě použijeme rajčata, otučněný sír a bazalku s olivovým olejem. Na tu pánskou použijeme maso, já tu mám domácí uzené, můžete použít kupované uzené, můžete použít grilované kuřecí maso, cokoliv vám chutná. Mám tu zauzený ajdám, mám tu trošku pálivýho použiju, butlat, mučí to. Takže jdeme si to připravit. Začneme tím, že si nakrájíme papriku. Opravdu stačí slabý plátky. Je to tortilla, takže nepotřebuji, aby to bylo vysoký jako hamburger. Stranou. Připravíme si maso. No už je to malý, jak se to blbě krájí. Takovýhle odřezky nám vůbec nevadí. To lepší, že se s tím bude líp na té tortile pracovat. By mohlo stačit. Nakrájíme si rajčata. Přijďte mi to opravdu ostrý nůž, aby to ty rajčata nežvejkalo. Připravíme si mozzarellu. Připravíme si pomazánku, v podstatě stačí akorát otevřít. Můžete si udělat i svoji vlastní, určitě bude v nějakém dalším videu, jak se dělá pomazánka, takže teď tady ale beru kupovanou pro jednoduchost. Připravíme si sýr. Připravíme si i druhý sýr. Salát můžeme konec odříznout, který stejně nepoužijeme. Takto krásně použijeme listy na ten základ. A rozbalíme si šunku. Taková malá plocha, jak se to sem nevejde. Poslední ingredience do pánské varianty. Butlat mučí to, nepálí, ale hřeje. Takže pojďme si tu tortilu zkompletovat. Je to jednoduchý, akorát se do půlky nařízne.
na první čtvrtinu použijeme sírovou pomazánku. Na druhou třetinu použijeme salát. Můžeme to malinko zmenšit. Teď se to tam líp hází. Na to použijeme mozzarellu. Na mozzarellu položíme pár kousků papriky. Do třetí čtvrtiny dáme naše rajčátka. Zastříkneme to olivovým olejem. Pár kapek stačí. Lehce posypeme bazalkou. A do poslední čtvrtiny použijeme šunku, jestli se mi teda podaří dostat z toho hrozného zabalení. Dva plátky šunky budou stačit, takhle se to hezky vyskládá. Na šunku se použije utučněný sýr Fit. Děláme dámskou variantu. Sýr můžete použít do jakékoliv vrstvy, lépe se to pak speče. Já teda použiju sýr pouze do jedné vrstvy a nechám to takhle. Teď už tortilu jenom zabalíme. Začínáme balit od nařízlé strany, od té pomazánky. Takže přehneme a máme vlastně čtvrtku. Na druhou stranu a poslední finále. Tak to vypadá naše tortila, kterou pouze dáme zapíct. Pojďme se pustit do přípravy druhé tortily, do té pánské. Bude stejná jako ta dámská oproti pár rozdílům, že tam nebudou tam rajčata s olivovým olejem, bude tam místo toho maso. Já použiju domácí uzený, můžete použít cokoliv máte doma. Můžete použít grilovaný kuřecí spánve, cokoliv vám chutná. Bude tam trošku pálivosti, protože jsem čili žerout, takže pálivost tam samozřejmě nesmí chybět. Takže pojďme na to. Tortilu si zase rozkrojíme na čtvrtinu. Namažeme sýrovou pomazánkou. Šetřit nemusíme, nejsme na zámku. První vrstvu necháváme takhle, jak je nízký, nepřidáváme, ona pak krásně jakoby zalepí tu tortilu. Do té druhé části dáme zelí, zase ho malinko řízneme, ať se to líp řadí, líp rovná. Já úplně nejsem příznivce zeleniny, takže jen tak střídně. Použijeme mozzarellu, to zůstává stejné jako s tou dámskou variantou. I ta paprika, pokud jíte třeba cibuli, můžete tam dát i cibuli. V zásadě fantazii se meze nekladou. Do té třetí vrstvy použijeme pálivost butlat mučíto. Jíme opravdu střídně, aby se tortila dala jíst. Opravdu to jsou pálivý čili papričky, takže no, tak to jen tak namazat tortilu úplně bohatě stačí. Na to přidáme masíčko. To maso je doma uzené vepřové, konkrétně je to pečeně, řeznicky kotleta bez kosti.
do té poslední vrstvy dáme, jako to budou té dámské varianty, šunku, ale nepoužijeme otučněný sýr, použijeme klasický ajdám, zauzený. Tak a navrch použijeme ajdám. Tak jeden a půl plátku, jeden plátek podle toho, jak máte moc rádi sýr. Takže takhle naláme, ať se to pak krásně rozteče. A opět budeme balit. Zabalíme to úplně stejně jako tu druhou tortilu, čili začínáme od strany, která je nařízlá. Grill máme zahřátý na nějakých 180 stupňů, takže teďka tam dáme ty tortily jenom zapíct na pár minut. Uvidíme, jak se budou dělat. Venku je docela zima, grill bude stydnout. Takže uvidíme podle času, jak to bude vypadat. Tak a po třech minutkách můžeme vyndávat grilu. Padá to úplně úžasně. Hezký sýr se spekl. Paráda. Jo, krásně ty rajčata v tom. Super. Viděli jste, že příprava tortil není nějak náročná. 10-15 minut, je to rychlý. Super to je, když například přijde neohlášení návštěva, nemáte co dát na stůl, tak šáhnete po tortile, trošku zeleniny, máte skvělé jídlo. Energeticky ta dámská je zhruba 350 kcal, ta pánská je o trošku víc, což pro srovnání je zhruba jako dvě tatranky. Ale samozřejmě energeticky dvě tatranky vůči tortile, která daleko víc zasytí. Takže si udělejte obrázek sami o, dejme tomu, složení. Pište určitě jednou do komentářů, že jste to zkoušeli, jestli vám to chutnalo, případně jak jste to ozvláštnili, jestli jste tam třeba dali cibuli, barbecue, ováčku, dá se tam dát cokoliv, co vám chutná. Takže určitě budu rád za nějakou zpětnou vazbu. Je to teda perfektní. Krásně i ten sejra, i ta mozzarella tam je cítit. Šunka krásně spojená s tím sejrem. Pálivost, možná jsem tam mohl dát toho čili malinko víc. Moc to nepálí, ale určitě pokus dobrý, trošku mi to tady kape. Takže mějte se fajn.